Dobrý den, zdraví vás Martina. Tentokrát se setkáváme u dalšího videa a dnes je zaměřené na logickou hru Inline. Je to v podstatě něco jako piškvorky, ale ještě u toho zafunguje gravitace. Pojďme se podívat, jak hra vypadá. Já jsem si ji stáhla na stránkách Smart Exchange a uložila jsem si do složky Můj obsah. Ale tuhletu hru byste původně mohli najít také na stránkách www.mathsisfun.com. Matematika je zábava. Já této hře říkám přestávková hra, protože pokud s ní začneme koncem hodiny, tak děti vyžadují hru dokončit i o přestávce a nemůžou se od ní odtrhnout. Naším cílem tedy bude sestavit čtveřici z koleček, která padají z hora dolů, podobně jako v piškvorkách. Vy si můžete tady v této tabulce nastavit obtížnost, takže dáme třeba začátečníka. Můžete zvolit, jestli budete hrát člověk proti člověku, nebo jestli modrým hráčem bude počítač, nebo spolužák. Můžeme tedy začít stisknutím tlačítka New Match. Tak vidíte, že počítač má modrou barvu. A výborně. Takže červený hráč vyhrává a velmi jednoduše stisknutím tlačítka New Match může spustit další zápas. Pojďme se ale podívat na internet, na stránky, odkud tato hra pochází. Na těchto stránkách najdete podporu do různých oblastí matematiky. Můžete si tam stáhnout pracovní listy, podívat se na různé skládačky. No a já už jsem tady vybrala hry. Tady je právě naše hra Inline. Máte tady třeba také interaktivní šachy a mým druhákům se velice líbí třeba tato hra Tower of Hanoi, Hanojská věž. Je to zase logická hra, kdy vaším úkolem je přemístit jednotlivé kostičky z první věže na tu třetí, ale je tam jedna podmínka. Nesmíte dát větší kostku na menší. A je to. Já vám nyní poděkuji za pozornost a určitě ještě doporučuji znovu tyto stránky mathsisfun.com k podrobnějšímu prozkoumání. Naschledanou.